Prostory charitního domu svatého Mikuláše v Ludgeřovicích přivítali milé hosty. Celý uplynulý kalendářní rok velmi kladně zhodnotil i ředitel zařízení. Tento rok bych hodnotil, myslím si, velice pozitivně. Po mnoha letech takových různých nejasností a řekl bych i třeba nevyjasněných věcí okolo financování a podobně, tak tento rok je poměrně klidný. Já jsem za to velice rád a ten závěr roku je vždycky hezký, jednak už všechny starosti opadnou. A potom bych chtěl říct, že je to velký přínos pro klienty, návštěva pana starosty nebo vůbec zástupců obecního úřadu. Zastupitelé obce, včetně se starostou, všechny přítomné pozdravili, poděkovali a popřáli vše nejlepší do nového roku. Toto společné setkání se nekonalo poprvé. Hosté přinesli klientům lahodné cukroví i milé dárky v podobě květiny vánoční hvězdy. Jednak bych chtěl popřát všem, a nejenom zaměstnancům, nejenom těm tady klientům, ale i zaměstnancům, kteří tady jsou a jsou skvělí. Hlavně hodně pohody i před těmi Vánoci, ale po celé vánoční svátky. Pohodové klidné Vánoce a do nového roku, jenom hodně zdraví, štěstí a božího požehnání. Protože já vždycky říkám, to jsou tři základní věci, které myslím, že potřebují úplně všichni a věřím tomu, že s těmito třemi základními věcmi vždycky tady bude pohoda, bude tady klid a bude všechno ostatní. Si myslím, že to, co se týká toho fyzična, tak se jim dostává všeho, co potřebují. A to, co by potřebovali nejvíc, to zdravíčko, to hold už je vidět, že to každý nemá a to si ani nekoupí, ani mu neumí dát nikdo. Takže já jim jenom přeju, ať mají co nejméně bolestí, co nejvíc příjemných chvílek pohodových a ať žijí ve zdraví, jak dlouho to jenom půjde. Před Vánocemi, před těmi svátky klidu míru, kdy se lidé přejí všechno dobré, tak je to i ze strany pana starosty, ze strany obce. Lidé prostě jsou si potom jistí, že obec o ně nestratila zájem, nejsou odepsaní, ale že nadále prostě patří do této společnosti a do této obce. Senioři neskrývali radost ani dojetí. Úctyhodné narození nové jubileum v těchto dnech oslavila i jedna klientka. Oslavili jsme skutečně tady zároveň i 90. narozeniny paní Pišťanové, což je zrovna jedna z těch paní, která mě zná skutečně od malinka, protože to je moje v podstatě téměř sousedka, respektive přímá sousedka, takže samozřejmě jsme oslavili i její narozeniny a já vždycky říkám, já bych chtěl teda v 90. vypadat skutečně tak, jak paní Pišťanová, protože její životní optimismus je neuvěřitelný. Milé dárky obdrželi i klienti ve svých pokojích. Nejlepším dárkem však pro všechny byla milá slova a společné celé setkání. Co se týká našich klientů, já vždycky říkám našich babiček a dědečků, protože převážnou většinu z nich skutečně znám a oni mě znají kolikrát úplně fakt od malého miminka. Tak připravili jsme se pro ně samozřejmě vánoční hvězdu a vánoční cukroví, protože to Vánocům neodmyslitelně patří, takže si tady dneska děláme už takovou vánoční pohodu. Z Ludgeřovic, Radana Doležilová. A my jsme to takhle dneska vzali, že vám přijdeme popřát. Já jsem vám chtěl ukázat.